Česká televize uvádí anglický seriál. Já jsem prasátko Pepa. Tohle je můj malý bratříček Tom. A moje maminka. A tohle je můj tatínek. Prasátko Pepina. Pan Štíhlonožka. Pepa si hraje se svým domečkem pro panenky. Tom si hraje také. Pepa připravuje pro rodinu panenek svačinku. Poslyš, Tomáši, já budu maminka s tatínkem a ty budeš jako naše děti. Děti, už bude svačina. Musíte si jít umýt ruce. Tom dává panenky do postele. Dobrou noc. Tome, proč dáváš ty děti do postele? Zrovna teď mají mít svačinu. Tom rád dává panenky spát. Děti, okamžitě pojďte dolů, nebo nedostanete koláč. Ale Tomáš nic neslyší, je zaměstnán ukládáním panenek. Tomíku, jestli si nechceš hrát s mým domečkem pro panenky, musíš mi pomoct se svačinou. Tomáš, Tome, můžeš dát do konvice trochu vody? Děti, pojďte okamžitě dolů. Mami, už běžíme. Tak. Tom se chystá naplnit čajovou konvici. Oh. V umyvadle našel pavouka. Moc bych chtěl, aby byl pavouk jeho kamarád. Tomášovi se pavouk líbí. A pavoukovi se líbí Tom. Pepa si hrozně ráda hraje na to, že je svačina. Kde jsou ty čokoládové sušenky, tatínku? Včera jich tady byla ještě spousta. O, omlouvám se, maminko, nejspíš jsem je všechny snědl. Ten náš tatínek. Dobrou noc. Tome, co to provádíš? Máš mi pomáhat se svačinou? Je! Pomoc! Pomoc! Tati, v mém pokojíčku je pavouk. Hoho, toho se neboj, Pepi. Prosím, tati, dej ho pryč. Hohohoho, není třeba se plašit. Hele, Tome, také jsi viděl toho pavouka? Dej ho pryč. Mám z něj strach. Není třeba se bát, Pepi. Pavouci jsou hrozně, hrozně maličkatí a neublíží ti. Ale neboj se, tatínek ti ho z pokoje vynese. Ten je ale veliký, vidíte? Já radši dojdu pro maminku. Maminko? Ahoj, pane Štíhlonožko. Pepa je trochu statečnější. Líbí se mu v mém domečku pro panenky. Tak co, děti? Prý jste našli malého pavoučka. Odnesu ho z pokoje, abyste si mohli dál hrát. Mami, jmenuje se pan Štíhlonožka. Pan Štíhlonožka je docela veliký, že? Dětem se ten pavouček líbí. Dobrou noc. Tom chce dát pavouka spát. Ne, Tome, musí se trochu nasvačit. Nechce ležet jenom v posteli. Máš hlad, Štíhlonožko? Dal by si z koláčky? Pepa už se pavouka nebojí. Mami, tati, posaďte se. Teď všichni spolu posvačíme s panem Štíhlonožkou. Kdo si dá čaj? Já prosím. Já prosím. Je to výtečné. Pepa si moc ráda hraje na to, že je svačina. To je pro vás, pane Štíhlonožko. Co pak je? Chcete pozdravit mého tatínka? Zdravím vás, tatínku. To stačí, Pepi. Ať si pan Štíhlonožka vypije čaj. Neříkej, že se ho bojíš, tati. Oh, ne, samozřejmě, že ne. Ne tak blízko. Pepa má pana Štíhlonožku ráda. Všichni ho mají rádi. České znění vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež 2006.